Za malou chvíli tady Srdce Beskyd startuje další ročník Beskyd Tour. Ten stěžejní člověk, který má všechno na starosti, teď stojí vedle mě. Je to ten, kdo si to všechno vymyslel a celou dobu organizuje, Libor Hrdina. Ahoj, Libore. Jaký hezký místa na trati jsou připravená, kromě těch tradičních? No, hezké místa pro nás, pro diváky jsou. Závodníci tomu asi mají jiný názor, protože jsou to velké kopce. Jsou tam takové pěkné přejezdy přes beskydské hřebeny, přes sedla, takže je tam, myslím si, na co se dívat. Je tam vlastně nově zařazený kopec na vrchol Smrček, který byl vždycky, ale jede se trošku z jiné strany a je tam takový tři stupňový nakopávák, jako asi 20%, jo, takže tam si asi závodníci užijou. Ale neděláme to proto, aby byly velké kopce, ale v těch Beskydech, když chceme od někud někam dojet, tak tam ty kopce jsou. Mikrofonu už máme vítěze nejdelší distance Beskyd Tour 2018 Dominika Vuxu. Dominiku, gratuluju samozřejmě moc. Co bylo na trati nejtěžší, kde ses asi nejvíc trápil? Děkuji za gratulaci a nejtěžší úsek na trati z hlediska fyzického výkonu byl asi výjezd na Smrček, letos nově od směru z Čeladné, ale pro mě osobně byl nejtěžší úsek, co se týče sjezdu, protože jsem hrozně promrzl dolů z Pusteven směrem na Bečvu. Je mi to úplně jasný. Viděli jsme, byla tam pětičlenná skupina, vy jste se tam pravidelně střídali. Bylo někde možnost nastoupit, uniknout, nebo rozhodovalo se vlastně až v cílové rovince? Prostě na to byl, kopce tam byly k tomu, ale z mojí strany by to byla asi hloupost, protože jsem viděl, že asi bude foukat silný protivětr asi posledních 15 km, takže by to asi nemělo velký úspěch. Takže já jsem se nic nepokoušel a nikdo z kolegů taky ne. Přiznal jsi mi tady, že si trošku doufal, že by to dneska mohlo být. Jak vysoko řadíš tohle vítězství dneska tady na Beskyd Tour? Já jsem tady byl loni druhý, měl jsem z toho radost a letos jsem, nebudu lhát, jakože přijel vyhrát. Jsem rád, že se mi to povedlo a řadím to, jsem rád, no. Nemám z toho jakože žádný velký, nebyl to velký cíl, ale jsem rád. Dominiku, díky moc a běž si odpočinout a ještě jednou gratuluju vítězství. Děkuji moc.
U mikrofonu už mám vítěze té nejkratší distance na 53 km, stal se jim Ondra Petr. Ondro, gratuluju, bylo na místě, bylo na trati nějaké místo, které tě nějak překvapilo, byla tam nějaká záludnost někde? Tak děkuju moc za gratulace a místo, které mě překvapilo, asi ten poslední kopec, nevím přesně jak se jmenuje, jako slušný průďák, málem jsem se tam zastavil. Ty jsi mi prozradil, ty jsi mistr světa v terénním triatlonu, jak vysoko řadíš ten úspěch tady na Basky Tour? Tak určitě tak jako vysoko, protože moc na kole nejezdím, takže úspěch v cyklistickém závodě je určitě super. Takže odskočit se na kolo, vyhrát závod, pohodička. Ne, bylo to maso. A jak moc si utáhnej, vypadá, že jsi úplně v pohodě. No tak já už tady nějakou chvilku stojím, že jo, takže jsem si stihl odpočinout zase, že jo, přes 53 km pro cyklisty asi nic moc není, ale já bych se na tu dlouhou asi netroufl, na to nejsem zvyklý. Ondro, gratuluju moc a hodně dalších úspěchů na kole nebo i v tom triatlonu. Děkuju moc.